Takže my jdeme dál v krasojízdě zde na Kunčici a nyní už na základně určitě další krasojízda, to bude od mužů z Bezděčí u Trnávky. Přezdívka týmu je Bebe. Pikantnosti o vašem týmu tak prý žádný nemají, tak třeba si něco rozvíme pak osobně. Kdo v týmu nejvíc maká, tak nikdo nemaká, ale na háku to nemáme, takže je takový průměr, všichni jsou na stejné vlně a to je takový ten základ úspěchu. Hlavní mozek týmu je Labušek a nejvíc se těšili na jídlo. Tento tým běží ve složení na koži Paula, nálivka Skříplej nerv. Na stroji je ohňostroj Bčka Driller, už jsem to pochopil. Na rozdělače Vaňák, na pravém proudu Bright X a na levém proudu T-Rex. Já jsem se teďka díval na jednu docela zajímavost. Dvakrát jsem si kontroloval, jestli to je na 2B, na 3B. Píšou to jako na 3B. Kluci jezdí Biomak Hanáckou extraligu a mají tam čas 16:30. Výsledný. 16:30 v Dolní Libíně, potom v Bílovicích 17:02, 17:05 v Mladeči, 17:13 Vrchoslavice. No pozor! Tak pozor! Máme se na co těšit. Tady nám do toho může hodit ještě někdo pěkný vidle docela. Ano, přesně tak. Můžeme se těšit na borce z Bezděčí u Trnávky. Tak pojďme na to, hodně štěstí. Na místa. Připravte se. Passer! Tak Bezděčí u Trnávky, účastník Biomak Hanácké extraligy, už nám vybíhá na závodní dráhu, vodička tam bude určitě, bude nádherná a trošku časujeme, ale já si myslím, že strojník moc dobře ví, co dělá a moc dobře ví, že tam prouďáci budou přesně v tenhle moment 17:14, chlapci určitě chtěli vidět 16kový sestřík, ale je to 17:14 lepších 17:09. Přesně tak, jak říkáš, 17:14 výsledný čas, to odpovídá tomu, co jsme tam říkali, hodně nízkých 17, ale viděli jsme, podle mě pravý proudař, chyběli mu nějaký 2 metry, kam by potřeba být u odběhu dřív, takže podle mě strojník to trošku pošetřil, nevalo to úplně na silu, aby z toho aspoň něco bylo, protože je lepší nějaký sestřík než žádný sestřík a víme, že z 6-7 metrů už je to vymalováno. Jo, přesně tak, zkušeně si počkal a poslal to tam přesně tak, jak to mělo být, aby to proudaři stihli. A je z toho krásný čas, 17:14.